Dobrý den, mé jméno je Lukáš Konečný, jsem projektový manažer v Asociaci nanotechnologického průmyslu České republiky a vítám vás na dnešním online webináři na téma nanotechnologie pro chytrá města jako nástroj udržitelného rozvoje. My bychom vám chtěli v tomto dnešním webináři ukázat výstupy celoročního projektu, který jsme realizovali v roce 2020 za finanční podpory České rozvojové agentury, kdy jsme dávali dohromady koncept chytrého města z českých nanotechnologií. Do té doby tady nic takového nebylo. My jako asociace, když jsme se snažili o přeshraniční spolupráci, o transfer českého know-how do zahraničí, tak jsme neměli v ruce žádnou profesionální prezentaci toho, jaké všechny technologie jsou v České republice vlastně dostupné, v jakém jsou stádiu, jestli je to jenom zatím nějaký výzkum, vývoj, nebo už prototyp, nebo vyloženě připravené na komerční prodej. A bylo poměrně složité zahraničním partnerům a konec konců i těm v České republice vysvětlovat, co vlastně tady v České republice umíme. Protože zkrátka jsme neměli žádný hezký katalog nebo hezkou prezentaci, kterou bychom mohli poslat po e-mailu. Všechno se muselo řešit, co je váš problém, my vám tady něco najdeme, třeba se s tou firmou domluvíme. A teď jsme se díky projektu chytrých měst dostali do stádia, kdy máme naprosto profesionální prezentaci, kterou my můžeme komukoliv ukazovat, komukoliv rozesílat. A konec konců to je taky důvod, proč jsme na tento webinář pozvali právě vás, protože vy jste ti lidé, kteří se zahraniční spoluprací zabývají a ty výstupy, které jsme vyrobili, jsou primárně pro vás, proto vám je v rámci tohoto webináře chceme představit. V rámci projektu jsme se zabývali chytrým městem jako takovým. Vlastně celý rok jsme tvořili českou národní databázi nanotechnologií, z kterých jsme vybírali ty, které zapadají do konceptu chytrých měst. Ale nesoustředili jsme se jenom na vyspělé země, ale také na rozvojové země, na třetí země, které mají trochu jiné potřeby, než máme my tady v Evropě. A v rámci projektu jsme se zaměřovali na 6 cílových zemí, tak jak jsou stanoveny v rámci oboustranné rozvojové spolupráce Ministerstvem zahraničních věcí pro roky 2018 až 2030. A těmi 6 zeměmi jsou Bosna a Hercegovina, Zambie, Etiopie, Gruzie, Moldavsko a Kambodža. Pro tyto země jsme vytvořili u nás na webu, což vám potom ukážu, speciální vstupní stránky, kde jsme na základě analýzy potřeb těchto zemích, aktuálních problémů, vybrali speciálně ty technologie, které si myslíme, že by pro ně byly naprosto nejzajímavější. To znamená, že když my vlastně s tím chytrým městem oslovíme někoho v Kambodži, tak mu nebudeme nabízet, řekněme, třeba antialergické lůžkoviny, protože toho primárně nebude ze stolik zajímat, ale spíše třeba technologie na čištění kohoutkové vody. My jsme při té analýze potřeb cílových zemí postupovali velice detailně. Jednak jsme nastudovali veškeré dostupné oficiální dokumenty, které se k tomu dají najít, jak na ministerstvu, tak i na různých nevládních organizacích. Ale zároveň jsme k tomuto pořádali speciální seminář, který byl v první polovině roku 2020, kde jsme se potkali se zástupci českých nanotechnologů, a to nejenom těch, které máme v asociaci, ale i těch, kteří v asociaci nejsou, abychom získali opravdu co nejvěrnější obrázek o tom, jaká je v České republice nabídka na poli nanotechnologických produktů. A koncept chytrého města jsme tam diskutovali a v podstatě jsme ho tam i vymysleli. Takže to, co vlastně vám dneska představíme, tak je to výsledek opravdu celoroční mravenčí práce. U všech těch zemí jsme našli poměrně jasné tematické průsečíky potřeb, které v podstatě mají všichni. Jde především o nedostatek kvalitní pitné vody, o energetiku, to znamená dostatek elektrické energie a dostatek zelené elektrické energie a dostatek kapacit, kde vlastně tu energii vůbec ukládat. A samozřejmě životní prostředí, nejenom udržování kvality ovzduší a podobně, ale zároveň i jakoby další různé věci. A než se pustím do představení jednotlivých výstupů projektu, to znamená do webu, do katalogu, do videa a podobně, tak předám slovo předsedovi asociace Jiřímu Kusovi. Tak já, když jsem přemýšlel o mém příspěvku, který vlastně by měl být zaměřený na
české aplikované nanotechnologie a pomoc zemím třetího světa, nebo můžeme tomu říkat spíš partnerským zemím, tak mě tam napadalo několik takových momentů. Ten vlastně první, proč by Česká republika měla vůbec pomáhat, nebo jak dokáže pomáhat v těch pokročilých materiálových technologiích zemím třetího světa, je vlastně o tom, že čeští nanotechnologové jsou dlouhodobě velmi dobří v aplikaci nanotechnologií do výrobků. A velká část, nebo když se budeme dívat na ty oblasti, které vlastně české nanotechnologie zasahují, jo, kde vlastně se výrobky nebo jejich výrobky uplatní, tak významnou část tvoří environmentální technologie nebo technologie, které jsou zaměřené na zlepšování životního prostředí, jsou zaměřené na udržitelnost našeho života. Jsou tam nejrůznější typy různých filtrací vody a tím pádem se dají velmi dobře použít, nebo jejich využití je velmi vhodné pro země právě toho rozvíjícího nebo rozvojového. Není to rozvojové, není úplně dobré slovo, ale zemí třetího světa, kde se dost často bojuje se zdroji. Jo, ať už tím zdrojem je zmíněná voda, nebo je tam nekvalitní ovzduší, které je znečištěné nějakým způsobem, anebo je to o energii, protože vlastně čeští nanotechnologové v té široké škále svých výrobků řeší i výrobu baterií, to znamená skladování energie, kde se používají anorganická nanovlákna jako separátor a jsou vlastně vyrobená z materiálu, který je 100% recyklovatelný. Tak to je jakoby ta jedna rovina nebo jeden moment, proč je to Česká republika, kdo má co nabídnout právě těm rozvojovým nebo rozvíjejícím se zemím třetího světa. A byl to vlastně jeden z důvodů, proč my jsme se rozhodli jít do toho projektu, o kterém tady mluvíme. A vlastně ten druhý moment je, že ta forma pomoci, protože se bavíme o velmi pokročilých technologiích, není to nějaké, já nevím, vyrobení nějakého výrobku v České republice a dodání nebo prodání někam ve světě, ale bavíme se skutečně o pokročilých technologiích, tak čeští nanotechnologové přemýšlejí globálně. Všechny vlastně nanotechnologické firmy naší asociace vidí jakoby svůj cílový trh, ne jenom vlastně ten malý český trh na celého 11 milionů obyvatel, ale svoje cíle a vize vnímají globálně. Takže vlastně do toho zapadá jak vlastně ten vyspělý západní svět, tak i teritoria, která se teprve začala rozvíjet v Africe, na Blízkém východě, v Asii. A proto vlastně to přesně zapadá tady do toho konceptu našeho projektu, nebo projektu té České rozvoje agentury, do kterého my jsme vlastně se pustili. A ta pomoc není dodání výrobku, ale je to pomoc vlastně v budování a rozvíjení technologií v těch daných zemích. To, co vlastně naši členové hledají, jsou nejen nová odbytiště pro to, co vyrobí, ale hledáme partnery a spolupráci. A ta spolupráce může vypadat různě. Může to být vybudování nějaké výrobní kapacity v těch daných zemích. Může to být vlastně přenesení třeba jen části výroby, no, výroby toho finálního výrobku do té země. Většina nanotechnologických firm nebo českých firm má silný vývoj, tak to může být i spolupráce v oblasti vývoje. Ostatně v rámci nebo na úrovni vysokých škol v České republice, které mají právě vazby na nanotechnologické firmy, tak řada zahraničních spoluprací už tam úspěšně běží. Tak to všechno, jako kdyby se zbíhalo do jednoho bodu našeho projektu,
to znamená toho projektu pomoci vybraným nebo identifikovaným zemím právě, nebo partnerským zemím z toho třetího světa. Možná, že by bylo dobré, kdybych řekl ještě pár slov o naší asociaci, o asociaci nanotechnologického průmyslu České republiky. My jsme vznikli před 5 lety, nebo více jak 5 lety. Tehdy vlastně bylo 12 zakládajících členů. Typologie člena asociace byla zvolená taková, že to je průmyslový výrobce, který buď vyrábí přímo nanomateriál, nebo vyvíjí a vyrábí nějaké výrobky z něj, anebo je to firma aplikační, která používá nějaký nanomateriál zaměřený do specifických aplikací. V současné době máme už 38 členů, takže vlastně během těch 5 let jsme velmi vyrostli a hlásí se nám další. A naše cíle, které jsme si dali vlastně na začátku, nebo při zrodu té asociace, tak byly jednak o propagaci českého nanoprůmyslu ve světě a vedle toho byly o tom, že vlastně tady vytvoříme nějakou silnou lobbystickou skupinu, která bude partnerem pro vládu, partnerem pro ministerstva, jako je třeba ministerstvo se zahraničních věcí. A za tu dobu, kterou jsme teď ušli, tu dobu 5 let, jsme skutečně v rámci toho partnerství s institucemi a s ministerství udělali řadu věcí, řadu projektů. Konkrétně třeba s ministerstvem zahraničních věcí jsme zrealizovali řadu projektů ekonomické diplomacie. Chceme vlastně stejným způsobem pokračovat a projekt vlastně, o kterém je ten vlastně dnešní seminář, tak je jakoby dalším kamínkem do té mozaiky toho našeho mezinárodního působení. Chceme přenést technologie, pomoct druhým zemím, které nejsou tak daleko jako Česká republika, a zároveň propagujeme Českou republiku a český nanotechnologický průmysl. A to je asi všechno, to je tečka vlastně za tím, co jsem tady dnes chtěl vám sdělit. Prvním výstupem, který z toho projektu máme, tak je Národní databáze českých nanotechnologií. Tu najdete u nás na webu, je to normálně nahoře v základním menu, jmenuje se to databáze, a je to naprosto unikátní přehled veškerých dostupných nanotechnologií v České republice, které jsou momentálně ve fázi prototypu anebo už komerčně dostupné. Dají se filtrovat podle různých kategorií. U každé té technologie je napsáno ve 2 až 3 větách, co to vlastně je, jak to funguje. Jsou tam odkazy na výrobce a jsou tam také produktové listy, které my jsme vlastně během celého toho roku 2020 vytvářeli. A každý, kdo se tam podívá, tak dostane velice ucelený obraz o tom, co Česká republika dokáže nabídnout v oblasti nanotechnologií. Ta databáze, tak jak teď vypadá, není její konečná podoba, protože my s ní budeme samozřejmě pracovat dále a zhruba na měsíční bázi budeme pravidelně aktualizovat o kontakty a nové technologie, které se budou v Čechách objevovat, protože vlastně my jako asociace jsme asi ten nejdůvěryhodnější zdroj, za kterým všichni se všemi novinkami chodí. Takže věříme tomu, že u nás na webu je opravdu jakoby ten největší přehled českých nanotechnologií, který existuje v Čechách. Po vzniku databáze jsme začali pracovat na velice robustní internetové webové prezentaci chytrých měst, kterou, když já vám ji ukážu, tak v podstatě je to takový obsáhlý katalog, kde jsou jednotlivé produkty a technologie rozřazené do logických celků, které vlastně spadají do toho chytrého města jako takového. Máme tam zároveň i rozdělení podle těch 6 prioritních zemí, ale celé to bylo koncipováno tak, abychom se neomezovali jenom na těch 6 zemí, ale aby si v tom našel každý své. V podstatě celý ten projekt chytrých měst je postavený tak, že informace, které tam jsou, nejsou jenom pro obchodníky a stakeholdery,
a odborníky, které to jakoby zajímá více do hloubky, ale je pro naprosté lajky, takže kdokoliv, kdo v České republice nebo v zahraničí, protože všechno máme dvoujazyčně, bude mít zájem o to se dozvědět, co jsou české nanotechnologie, jaké produkty se tady dají pořídit, tak si myslím, že tam najde úplně všechno, co potřebuje. A tady, jak vidíte, máme rozdělené technologie do několika kategorií. První, která je kategorie čištění a filtrace vody, kde máme především filtrační zařízení pro čištění vody od mikroplastů a organických nečistot přímo doma v kohoutku. Potom filtry, speciálně nanovlákané filtry do bazénu a suspenzi pro čištění vody v nádržích a bazénech na principu fotokatalýzy, kterou sice momentálně prezentujeme primárně na čištění bazénu, ale už probíhají první testy i ve velkých městských čističkách vod, kde vlastně se s tím počítá jako nadstavba k běžným filtrům, protože v běžné čističce se nedají odfiltrovat mikroplasty, ani antibiotika a další podobné sloučeniny. Druhou kategorií je skladování a úspora energie, kde je velmi zajímavá technologie pro úpravu konvenčních svítidel a senzorů, čímž se dá například u veřejného osvětlení dosáhnout velice výrazné úspory a zároveň zvýšení efektivity osvětlení, že to osvětlení rozptýlené na všechny strany, ale směřuje jenom tam, kam potřebujeme. A zároveň tam máme české velkokapacitní nanobaterie, na které vznikla v České republice obří továrna a co nevidět se začnou vyrábět sériově. Jako další zde máme domácnost a kancelář, kde řešíme především domov a interiéry a důraz klademe na ochranu povrchu. Spadá vlastně do toho i čištění vzduchu a máme tam také antialergické lůžkoviny, protože s tím, jak je ve městě spoustu prachu, v místnostech se akumuluje hromada alergenů a roztočů, tak to vnímáme jako velice důležité téma. Dále máme téma čištění vzduchu, kde najdeme především fotokatalytické nátěry, o kterých potom bude více ve videu, čističky vzduchu, které fungují vlastně také na podobném principu a nanovlákené filtry do oken a dveří. Speciálně pro města, kde je velmi silná automobilová doprava, to dává velký smysl, protože to nepouští smog do interiéru. Potom máme průmysl a odpadové hospodářství, kde se momentálně nachází především průmyslové nanovlákené filtry na oleje, vína, lihoviny a další tekutiny. Ono by se teoreticky spadalo těch technologií víc, ale lépe se nám vyšly do těch ostatních škatulek. Každopádně v té databázi tam ty technologie jsou všechny, takže to nevadí. Předposlední kategorie je spotřeba emise, kde tady v Čechách máme unikátní nanoaditivum založené na oxidu CERu, které po přidání do jakéhokoliv dieselového motoru umožňuje snižovat spotřebu až o 9% tím, že podporuje proces hoření. A poslední, nejrozsáhlejší kategorií, kterou jsme vlastně přidali v reakci na pandemii, tak je bezpečnost a ochrana obyvatel, protože Česká republika je matador ve výrobě nanovláken a nanovlákenných membrán, takže logicky se tady objevilo spousta výrobců, kteří vyrábí a prodávají nanoroušky, nanorespirátory, nanomasky, nanofiltry a jsme v tomto takový světový unikát, takže jsme tam zalistovali víceméně všechny výrobce, o kterých víme a víme, že jejich produkty fungují. Pro každou technologii v těch daných kategoriích jsme vyrobili speciální produktový list, kde je na jedné A4 několik obrázků, které technologie vysvětlují a 3-4 odstavce, které jdou více do hloubky toho, jak celá ta technologie funguje. Ale zároveň je to jenom na jednu stránku, takže je to velice jednoduše pochopitelné. Všechno je to seskládáno také do katalogu, který je dostupný v češtině a v angličtině na webu. Můžete si ho stáhnout v PDF-ku, máte k tomu i odkaz v e-mailu. A katalogy máme také tištěné v obou dvou jazycích. To znamená, pokud bude mít někdo z vás zájem ty katalogy dostat, můžete se nám na asociaci ozvat a my vám několik výtisků zašleme. Pro kohokoliv, kdo by si chtěl tohleto prolistovat mnohem víc do hloubky, tak můžete navštívit právě tu naši webovou stránku, kde je tohleto všechno, o čem jsem mluvil, dostupné.
protože ne každý rád čte a ne každý se rád hrabe v komplexnějších věcech, tak jsme vyrobili speciální 20-minutové video, kde jsou ty nejzajímavější české nanotechnologie vysvětlené vizuálně. To znamená, že my jsme s kolegy objeli několik českých nanotechnologů. Vlastně jsou to přímo původci těch technologií, protože jsou to lidi, kteří ty nanotechnologie, ty produkty vymysleli a natočili jsme s nimi rozhovory o tom, jak jejich produkty fungují. Na to, když nás pustili do výroby, tak jsme natočili, jak vypadá výroba a jsme, pokud to bylo možné, tak jsme natočili a přímo ukázali ty produkty v praxi. Na video máte odkaz, také je na webu, budete ho mít v e-mailu a video je také dostupné na YouTube, to znamená, že se dá posílat úplně komukoliv a prostě mi rozesílíte to na všechny strany. A já vám teď to video pustím. Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky vznikla v roce 2015, tehdy nás bylo 12 nanotechnologických firm, které se rozhodly založit vlastně asociaci. Účelem bylo šířit slávu českých nanotechnologů jak v České republice, tak i ve světě. Protože vlastně čeští nanotechnologové přemýšlejí globálně. Oni se nezaměřují ve svých vynálezech a výrobcích pouze na český trh, ale jde jim o světový obchod. My když se srovnáváme s okolním světem, tak Česká republika je vlastně ve výrobcích, v těch aplikacích nanotechnologií, které už jsou hotové a které může člověk použít, tak je Česká republika určitě jedna vlastně z top zemí na světě, která tohle umí. Nanotechnologie použité ve výrobcích dokáží člověku zlepšit jeho život, pomáhají ve spoustě věcí a mohou pomáhat i vlastně v udržitelnosti a ekologii, což je takové velké téma 21. století. My jsme v rámci asociace v roce 2020 vymysleli koncept chytrých měst využívajících nanotechnologie zaměřené právě na ekologii, udržitelnost, obnovitelné zdroje a zároveň s tím spojené i zdraví člověka a kvalitu života ve městech. Respirátor BreeSafe vlastně vznikal 2 roky. V rámci vývoje se vlastně hledala optimální nosná krycí textilie, tak aby šla tvarovat do tady toho 3D tvaru. Hledala se optimální složení nanovlákenné membrány. Výsledkem je tento respirátor, který my nazýváme BreeSafe. Uvnitř respirátoru je nanovlákená membrána s aktivním stříbrem, to znamená, že ta membrána kromě toho, že zachycuje viry, bakterie a jemné částice, tak zároveň ty mikroorganismy, které se zachytí na té membráně, tak inaktivuje, to znamená ničí a brání růstu kolonií těch bakterií. Další výhodou toho respirátoru je, že v rámci výroby nejsou použity žádný lepidla a chemikálie, takže vlastně se jedná o velmi čistou výrobu. Další výhodou toho respirátoru je ten tvar, takže se nebortí, dobře sedí na obličeji. Další výhodou toho respirátoru je to, že se dá víceméně dezinfikovat nebo udržovat. Ta membrána, když se jako navlhčí, tak vlastně po svém vyschnutí nestrácí filtrační účinnost. My máme interní studie, které prokazují až 14 takovýchto cyklů. Spur byl už na začátku nanovláken vývoje. Vzniklo to vlastně panem profesorem Jirsákem, který vymyslel technologii elektrospinningu. Spur byl hnedka na začátku díky našemu výzkumnému týmu, který je veden panem kandidátem věd Dušanem Kimrem. My jsme začali s výzkumem zhruba v roce 2006 s tím, že v roce 2012 jsme vytvořili svou vlastní linku na nanovlákna Spinline. A od té doby se tomu věnujeme aktivněji v rámci výzkumných a vývojových činností. A v momentě, kdy přišla pandemie, tak Spur rychle zareagoval tím, jak byl nedostatek ochranných prostředků a začali jsme prvně jenom v podstatě vyrábět textilii, která byla nanášena na viskózu.
a následně jsme z toho začali šít i viskózové roušky, které známe dodnes. Nanoroušky a nanorespirátory se liší od klasických respirátorů a roušek tím, že obsahují nanovlákenou vrstvu, která je tisíckrát menší než lidský vlas. Tato nanovlákená vrstva má vysoký záchyt v rámci nanočástic, které jsou až kolem 40 nanometrů. A zároveň my jsme si udělali vlastní zkoušení v Akademii věd ČR, takže máme dokazatelný záchyt i v rámci 100 nanometrů až 180, kde se třeba objevuje právě koronavirus. To je opravdu přední vlastnost nanovlákených respirátorů, protože máme měření, máme prokazatelný důkaz a je to velmi důležité právě při probíhající pandemii COVID-19. Do roku 2020 Spur má kapacity v rámci nanoroušek zhruba 1 až 1,5 milionu kusů měsíčně a v rámci FFP2 respirátorů jsou to zhruba 3 miliony měsíčně. V Nanospace se už více než 7 let zaměřujeme na výrobu a vývoj textilních výrobků s nanovlákenou membránou. Vyrábíme především protiroztočové lůžkoviny, to znamená polštáře, přikrývky, povlaky a povlečení pro alergiky a astmatiky. Naše lůžkoviny v sobě mají nanovlákenou membránu, která funguje jako mechanická bariéra a zamezuje tak průniku a množení roztočů a jejich alergenů. Díky tomu alergici na prach cítí prakticky okamžitou úlevu, pokud si zvolí naše protiroztočové lůžkoviny. Lůžkoviny Nanospace jsou vhodné určitě právě pro alergiky, pro astmatiky a pro lidi, pro zákazníky, kteří trpí snížením imunity. Nicméně nachází si místo i u běžných spotřebitelů a je to nový pohled na čistý domov a čistý prostředí právě v ložnici, kde trávíme více jak 30% svého života. V roce 2020 jsme začali vyrábět antivirové šátky, které jsou specifické v tom, že mají všitý nanovlákený filtr, který dokáže filtrovat i viry. Díky tomu antivirový šátek je nejen módním doplňkem, ale dokáže zároveň efektivně chránit před viry a bakteriemi. Naše šátky jsou pratelné, takže se dají opakovaně používat a nanovlákená membrána v sobě má i nanočástice stříbra, díky tomu je přirozeně antibakteriální. To zošlechťování jsou v podstatě dvě cesty dneska. Jedna cesta je povrchová úprava, anebo se to dá dělat formou struktury, to znamená, že se ten materiál nebo přídavný materiál se přidává v rámci procesu do granulátu nebo na granulát a ten přetvořením toho granulátu do konečného výrobku potom dochází k vytvoření nového produktu, který takovouto vlastnost může mít. Rozdíl mezi těmi technologiemi je dán tím technologickým procesem, to je jedna věc. To nanášení na povrchy je daleko jednodušší, ale zase nevýhoda toho je, že to tam nevydrží dlouhou dobu, protože vlivem mechanické anebo chemické abraze se to z toho povrchu dostává ven. Vlastnosti, které se tam tak dají dělat, jsou různé. Vždycky je to o nějakých povrchových silách, které na tom materiálu vznikají nebo v něm. No a asi ten nejčastější, které dnes je možná i nejakutnější, jsou nějaké ochrany proti bakteriím, virům nebo pachům. Další vlastnosti, které se velmi často používají, jsou nějaké samočistící povrchy. To jsou materiály, vlastně, které jsou schopny se udržovat čisté proti nějakému mechanickému zašpinění kapalinama a jinými látkami. V tom dnešním spektru výrobků, které používáme, tak pro tu část, která se používá pro dodatečné ošetření, vlastně dnes nabízíme výrobky, které jsou schopné vytvořit ochranu na jakémkoliv materiálu. Jedná se o dřevo, může se jednat o textil, může se taky jednat o umělé materiály, jako jsou lité mramory, jako jsou lité betony a podobné materiály. Velmi časté používání je také na skle jako ochrana proti znečišťování skel. Takže to spektrum dnes je celkem široké a dá se říct, že skoro jakýkoliv materiál se dá takovýmto způsobem ošetřit.
Určitě každé chytré město začíná od čistého vzduchu, čistého prostředí. A to lze docílit například jednoduchým způsobem využitím nátěru FN Nano, fotokatalytického, který se vlastně aktivuje světlem. Tady sedíme v místnosti, která je také ošetřena tímto nátěrem a zajišťuje daleko vyšší hygienickou čistotu prostředí. Takže breberky, bakterie, viry, to tady prostě není. Na těch plochách se nevyskytuje. Inteligentní nátěr, štětec, váleček anebo nějaký sprej vám stačí na to, abyste si vytvořili čisté a bezpečné prostředí. FN Aqua je prostředek na fotokatalytický prostředek na snížení chemie v bazénech. Dneska máte velké množství tomu, čemu říkáme emerging pollutants. A emerging pollutants jsou, já nevím, používáme ibuprofen, antikoncepci, antibiotika. To všechno nakonec končí ve vodě. A nejde to vysrážet, to znamená pro ty naše existující čističky je to neviditelné, bakterie to nežerou, takže nakonec to skončí prostě opět ve vodě a kontaminuje to vodu. Velmi snadným a low-tech systémem je využití fotokatalytických prostředků a to ať už formou, že se natřou prostě na stěny třeba, já nevím, bazénu nebo betonových kontejnerů nebo jezírek, nebo se přímo vmíchají do vody a odseparují se, tak jak to dělá třeba Univerzita v Zaragoze a tam tamní čističky, že vlastně oni neustále ten fotokatalyzátor recyklují. FN Aqua určitě ocení rodiny, kdokoliv má trochu alergii, tak snížení chloru. Máme tedy za sebou x sezon testování bazénu a ukazuje se, že jako můžete chlor snížit zhruba na pětinu a více. V některých případech lze vlastně chemii úplně eliminovat, ale to záleží prostě na tom, jak člověk chce moc věnovat času údržbě. Zde vidíme filtr, bazénový filtr, který využívá nanovlákenou membránu ve formě kartuše. Jeho výhoda je v tom, že je lehký. Oproti standardním pískovým filtrům se s ním dá jednoduše manipulovat, je malý. Takhle velký filtr vlastně se dá použít na filtraci až 90 kubíkového bazénu, což v případě standardních pískových technologií by se jednalo třeba o filtr, který bude mít v sobě 400 kg písku. Samozřejmě filtrační účinnost té nanovlákenné membrány je mnohem vyšší než u standardních pískových filtrací. My se tady bavíme někde o filtraci na úrovni 5 mikronů. Ty nejlepší pískové filtrace mají někde 20 mikronů, takže vlastně máte i čistší vodu. Můžu ještě říct to, že vlastně tyhle filtry se teď testují nejenom pro filtraci bazénové vody, ale testujeme třeba s jednou společností na filtraci vody z komunálních odpadních čističek nebo z čističek komunálních odpadních vod. A testovali jsme ten filtr i v různých dalších procesech, kde je potřeba čistit vodu. A ty výsledky jsou velmi, velmi dobré. Envirox je takové zvláštní aditivum, je založeno na prvku, který se jmenuje CER a jeho oxidu. Je to materiál, který má vlastnost, že je schopen na sebe navazovat, ale taky velmi rychle uvolňovat molekuly kyslíku. Ty procesy toho přijímání a uvolňování kyslíku se využívají ve dvou funkcích toho aditiva. Jedna funkce je oxidační, to znamená využívání kyslíku pro zlepšení spalování paliva. A druhá funkce je katalytická, a to je vlastně využívání různých oxidů, které z nedokonalého spalování vznikají, jejich navázání kyslíkových molekul a využití zase pro spalovací proces. Ty měření probíhají v principu již od roku 2002. A deklarují takovou nějakou statistickou průměrnou hodnotu kolem 8% úspory ve spotřebě paliva při spalování.
Já se bateriím věnuju od roku 1998, litiovým bateriím a materiálem pro ně. A tam jsou v podstatě dvě cesty. Takže jedna cesta je vytvořit spolehlivou tankovrstvou baterii, velmi rychlou, to, co vidíme okolo nás dneska. Ta technologie byla poměrně dobře optimalizována. No a do toho přichází náš koncept, to znamená, to jsou ty velké baterie, které nemají limitovanou velikost článku. A ty jsou daleko vhodnější pro svoji robustnost a pro svoje vlastnosti ke skladování energie bezpečným způsobem. Hlavní výhoda našich baterií je jejich bezpečnost. Tam jsme možná tisíckrát výše, než co má vlastně ta tradiční technologie tenkovrstva. Potom mnohem jednodušší výroba. Všechno se dělá tradičně kompaktací, vlastně to zná stlačením prášku. To velmi zjednodušuje výrobu, je o mnoho ekologičtější, energeticky méně náročná a všechno se to vlastně smrskává do menších objemů. A neméně důležitá vlastnost je, že baterii lze kompletně recyklovat. Dnešní baterky se musí vlastně rozdrtit a je to ryze nákladová záležitost. Zatímco my rozebereme, rozstřídíme a dokážeme na tom vydělat i nějaký peníze. Protože recyklace je levnější než nákup nových materiálů. IQS Group se soustřeďuje na tři základní směry, jak využívat nanotechnologie. Tím prvním je ochrana proti padělání, druhým jsou povrchové nanotechnologie, které jsou pro aplikaci v optice, a třetí je 3D nanotisk. Ochrana proti padělání se u nás zejména soustřeďuje na ochranu polykarbonátových dokladů, což jsou pasové stránky, řidičské průkazy, občanské průkazy. A základem této ochrany jsou optické prvky vizuální, ale i optické prvky skryté, které mají nanostrukturu a které jsou schopny zprostředkovat pozorovateli informaci o tom, že se jedná o originál. Co se týká nanooptiky, ta je nejvíce používána pro interiérová, ale i exteriérová osvětlení. A umožňují za prvé miniaturizaci, za druhé perfektně směřují světlo tam, kde má být, a za třetí umožňují nový design. Přitom je teda možné dosáhnout toho, že se uspoří energie, je možné dosáhnout úspory materiálů a nezadatelný je nový design svítidla. Co se týká nanotisku, ten je zaměřen zejména na výrobu úplně nových materiálů s novými vlastnostmi, a to je pro strojírenství, pro strojírenské výrobky a podobně, ale má aplikace také v lékařství, při výrobě tištěné elektroniky, chemických čipů, senzorů a podobně. Kromě toho, že je česká ekonomika jedna z nejprůmyslovějších ekonomik v celé Evropské unii, tak je také vysoce závislá na exportu. My jsme skutečně exportně orientovanou ekonomikou a je to export, který naši zemi živí. 80% nebo přes 80% toho exportu končí na trzích Evropské unie, což je skvělé. My jsme to vždycky považovali za přílišnou závislost na jednom teritoriu. A to, co potřebujeme, je rozkročení se na těch světových trzích a posílení naší pozice na těch tzv. Třetích trzích, to znamená trzích mimo Evropskou unii. Něco, co umí třeba Německo, které, když se nedaří Evropské unii nebo evropskou unijním trhům, vnitřnímu trhu, tak je skvěle úspěšné a dokáže ty ztráty kompenzovat v Severní Americe, v jihovýchodní Asii, v Severní Africe. Tohle my příliš nedokážeme a jedním z těch důvodů je to, že tyhle trhy jsou velmi náročné a je potřeba tam skutečně nabízet věci, které jsou unikátní, které jsou originální, které mají vysokou přidanou hodnotu. Česká ekonomika jich bohužel tolik nemá, ale právě já si myslím, že v oblasti nanotechnologií ta příležitost je obrovská. A vzhledem k tomu, že Česká republika je v zahraničí asociována s nanotechnologiemi, že to je něco, co má skutečně vysokou přidanou hodnotu a skvělou využitelnost, tak si myslím, že tohle je fantastická příležitost pro to, abychom a čeští exportéři, aby se dokázali etablovat i mimo Evropskou unii, na rozvojových trzích, na trzích mimo Evropské unii.
Tak to je z dnešního webináře všechno. Já vám moc děkuji, že jste dokoukali až sem. Pokud budete mít zájem o jakékoliv materiály, navíc budete chtít třeba poslat i tištěné katalogy a podobně, neváhejte nám napsat a budeme rádi za jakékoliv sdílení všeho, co jsme vám tady dneska ukázali, protože konec konců to je důvod, proč všechny tyhle ty materiály vznikaly. Děkujeme.